vzhledem k tomu, že ty divadelní soubory nejsou vlastně, ty členové těch divadelních souborů nejsou našimi zaměstnanci, tak my máme uzavřený smlouvy vždycky se subjektem, který tvoří to, které divadlo. Takže divadlo Járy Cimrmana zastupuje divadelní agentura Echo, 3D Company je SROčko a podobně. Ty smlouvy jsou uzavírané takzvaně na procenta, což je výhodné pro nás, pro Šiškovské divadlo, tak pro ty soubory. Ani možná nepoužila bych slovo výhodné, ale spíš praktické, protože obě ty zúčastněné strany mají vlastně potřebu pozvat co nejvíc diváků do divadla. No, aby teda byly ty tržby co nejvyšší, protože vlastně herci vydělávají díky procentům z tržeb. Takže nám zůstává pouze 22% vlastně veškerých tržeb průměrně tedy vlastně za měsíc. A s touto čistou částkou plus s tím příspěvkem od městské části my můžeme počítat na provoz. Ale v současné době to tedy bohužel nestačí, proto je nutný schánět ještě další zdroje toho financování, které ovšem zase pro tu příspěvkovou organizaci jsou omezený. My nemůžeme žádat o granty Ministerstvo kultury, nemůžeme žádat ani městskou část o grant, že jo, protože to by bylo kontraproduktivní, takže musíme prostě být s tím prakticky, co máme.